Můžete se zapojit naprosto všichni, protože se počítají bodíky. Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska se společně mrkneme na testík, jak temná je vaše duše. Já doufám, že ta moje je pořádně temná, abych mohla patřit do čistokrevného zmiozelu. No, uvidíme. Před pár dny na mě vyskočil super mím a já si říkám, jo, to je přesně to, co potřebuju natočit. A právě proto jsem se na to vrhla. Chápete někdo tady ty časopisy? Tyhle ty šílený portály? Ne? No tak právě dneska se na jeden takový podíváme. Tenhle ten portál se jmenuje světženy.cz psychologie a právě tady máme test, jak temná je vaše duše. Společně se teda mrkneme na testík, který je o vaší duši, která je určitě černější než ta nejtmavší dračí jeskyně, ale uvidíme. Třeba to dopadne úplně jinak a zjistím, že bych měla patřit do míru milovného mrzimoru. Jdeme se na to mrknout, můžete se zapojit naprosto všichni, protože se budou počítat jenom bodíky a na konci si přečteme veškeré vyhodnocení. Tak jo, pokud si myslíte, že byste se do toho zamotali, klidně vezměte tušku a papír a zapisujte si bodíky, pak si je můžete sečíst. Jak temná je vaše duše? Vyzkoušejte si zábavný test osobnosti a zjistěte to. Stačí popravdě odpovědět na 10 otázek. Je vaše duše černá jako uhel, šedá, zakalená nebo duhová? To se dozvíte po dokončení testu. Já bych chtěla mít duhovou duši, protože bych chtěla být šťastná jako skřítek, který střeží mince u duhy. Jo, myslím leprikóna. Ale těžko říct, jak to nakonec dopadne. Návod na provedení testu. Jo, to zní jako úplně, že byste v životě nedělali žádný testy na internetu. 100%. Přiznejte se, kdo v životě nedělal žádný test na internetu? Jako o sobě, jak by měl vypadat tvůj vysněný partner, jaké je vaše spřízněné znamení a spoustu jiného. Jdeme na to. První otázka. Bojíte se tmy? Za A. V žádném případě tmu mám rád. Za B. Někdy ano, záleží na situaci. Za C. Řekla bych, že ano. 100% se bojím tmy. Já se bojím tmy. Takže mám první 3 bodíky. Předstírali jste někdy, že jste nemocní, jen abyste se vyhnuli vaší účasti na důležité události, kam se vám ani trochu nechtělo? Za A. Ano, ať hodí kamenem ten, kdo to nikdy neudělal. Za B. Nejednalo se o důležitou událost, ale ano, musím se přiznat, že už jsem to v minulosti udělala. Za C. Ne, zakládám si na upřímnosti, takovou výmluvu bych si nikdy nevymyslel. Za A. Ano, udělala jsem to a věřím tomu, že to udělám znova. Já vím, jsem hrozná, za tohle půjdu do pekla. Další otázka. Představte si, že se koupete a najednou spatříte pavouka. Co uděláte? Teď jsem si představila spousty z vás. Pavouk, pomoc, už nikdy nepůjdu zvaný ven. Mami! A hlavně, koho si nejvíc dokážu představit, je Ron Weasley. No, nevím, co by dělal. Možná nějakou avadu na pavouka? Možná. Za A. Rychle se osuším, prásknu za sebou dveřmi a v koupelně se jen tak neukážu. Za B. Budu ho brát jako kamaráda a začnu na něj mluvit. Za C. Dám mu svobodu, opatrně ho chytím a odnesu ven. Osobně bych dala Bčko. Budu ho brát za kamaráda. Já ráda mluvím na zvířátka a dokonce i na neživý věci, ale to určitě znáte, pokud mě sledujete už dlouho. Dokážu si povídat naprosto s čímkoliv. Je pak blbý, že mi to neodpovídá zpátky. 4. Který filmový žánr se vám vyloženě hnusí? Jakože úplně hnusí. Wow. Za A. Přeslazené romantické komedie. Za B. K smrti nesnáším horory. Za C. Historické drama opravdu není nic pro mě. A tady jsem v pytli. Co když jako nechci vůbec odpovídat? Protože mě baví všechny 3, i když jako přeslazený romantiárny. Já nevím, no. Horory mám ráda, 100%. Historický drama taky. Proč ne? Podívala bych se raději na drama nebo na přeslazenou komedii. Asi podle toho, jak jsem se zatvářila,
tak musím vyškrtnout přeslazené komedie. Pátá otázka. Představte si, že se probudíte za štěbetání ptáčků. Jak se cítíte? Za A. Úžasně, to bude perfektní den. Za B. Pěkně otráveně, kdyby ti ptáci necvrlikali, mohli jste si ještě přispat. Za C. Je mi to jedno, asi to ani nepostřehnu. V tomhle případě hodně záleží na tom, kdy to je. Jestli jste vyspaný, jestli vás v noci nic nebudilo, jestli vás čeká krásný den, anebo ten den vás čeká něco, co nechcete dělat. Ale asi by to bylo za mě úžasně, bude to perfektní den, protože já miluju zpěv ptáků a v létě hrozně ráda sedám u nás na terase a čtu tam knížky, když právě zpívají ptáčci a je to skvělé. Takže za mě Ačko, úžasně, to bude perfektní den a tam jsou 3 bodíky. 6. Jak dobře se znáte se svými sousedy? Za A. Vůbec. Jaký to má smysl seznamovat se s nimi? Za B. Jste dobří přátelé. Za C. Jsou to známí. Já žiju na vesnici. A asi si dokážete představit vy, co žijete taky na vesnici, na dědině, že vesnické vztahy se sousedy nejsou mnohdy nejlepší, jako celkově sousedské vztahy. Takže za A vůbec, jaký to má smysl seznamovat si s nimi? Aspoň teda to je moje odpověď. Máte rádi většinu lidí? Ani náhodou, lidi nestojí za nic. Za B. Některé ano, jiné ne. Těžké posoudit. Většinou je mi sympatická tak polovina lidí, které potkám. A za C. Většinu z nich mám upřímně ráda. Ty jo, tady tak jako bojuju s Ačkem, Bčkem, ale netuším. Lidi nestojí za nic. Já nevím, já si nemyslím, že zase úplně všichni nestojí za nic. Takže dám Bčko, ale nemyslím si, že mi je polovina lidí sympatická. Něco mezi Ačkem, Bčkem, dávám si 1,5 bodu. To bude nejlepší, co? 1,5 bodíku pro mě. 8. Řekli by o vás, vaši přátelé, že jste pohodářka? Za A. Tahle otázka mě rozesmála, v žádném případě. Za B. Jsem přesvědčena, že ano. Za C. Pochybuju o tom. Já nevím. To bych se musela zeptat mých přátel, který nemám. Asi pochybuju o tom. To bude ono, to bude ta správná odpověď. 2 body. 9. otázka. Už se blížíme ke konci. Smáli jste se někdy člověku z vašeho okruhu známí, když se mu přihodilo něco špatného? Za A. Ano, vždycky. Za B. Ano, ale o to se zasmějí i své vlastní hlouposti či nešikovnosti. Za C. Ne, z neštěstí nikdy nemám radost, cítím smutek. U mě je to jasný Bčko. Protože já se směju sama sobě furt od rána do večera, protože jsem neschopná. Dá se to tak nazvat. Všechno mi padá z rukou, všude něco schodím, někde zakopnu, ztratím se. Hrozně ráda se ztrácím naprosto všude, já si občas říkám, že bych se ztratila i doma. Jo, mám orientační nesmysl. A poslední otázka, 10. Kdy jste naposledy někoho pochválili? Za A. Dnes jsem někomu složila kompliment. Za B. Pár týdnů zpátky jsem někoho pochválila. Za C. Nikdy lidi za nic nepochválím. Včera. Protože dneska jsem žádného člověka neviděla. Takže včera jsem složila kompliment. Takže to bude asi 2,5 bodíku, bych řekla. Co myslíte? Já si myslím, že jo. Já si jdu teda sečíst body. Udělejte to taky, pokud jste se zapojili do tohohle testu a moc jsem vás nenaštvala. Aspoň teda doufám, že ne, protože se dneska chovám hrozně. Já jsem chtěla, aby moje duše byla co nejčernější, ale asi mi to nevyjde. Tak jo, dámy a pánové, pokud jsem teda počítala správně, tak mi vyšlo krásných 18 bodů. Jej! Jdeme se podívat na vyhodnocení testu. Pokud vám vyšlo 10 až 14 bodů, duše černá jako uhel. Vaše duše je černočerná, vůči druhým chováte zášť, ale kdy máte radost, když se jim něco nepovede. Preferujete černý smysl pro humor a sarkazmus vám není cizí. Sakryš, jak to, že nejsem v téhle kategorii? Nevadí, jdeme dále. To už je teda moje kategorie. Šedá duše.
Fascinuje vás temnota, ale ne v tom smyslu, že byste se chtěl stát zloduchem. Narodili jste se se schopností rozpoznat zlo, když je blízko. Milujete filozofické debaty na vážná témata, občas jste úplně odtržení od reality. To sedí. Další kategorie 21 až 25 bodů zakalená duše. Vaše duše není úplně čistá, ale trochu zakalená. Sami o sobě tvrdíte, že jste náladový, ale ostatní by o vás řekli, že jste sluníčkový člověk. Snažíte se na všem najít to dobré a tvrdě na sobě pracovat. Občas si hrajete na drsňáka jen proto, že nechcete přiznat zklamání. Ajaj. A poslední duhová duše, 26 až 30 bodíků. Vaše duše naprosto postrádá temnotu, jste vždy pozitivně naladěni. Mezi vaše přednosti patří laskavost, přemýšlivost a činorodost. Žijete přítomným okamžikem a nebojíte se budoucnosti. To je ta krásná kategorie. Bohužel do ní nepatřím. Ano, moje duše je teda šedá, čekala jsem, že bude černá jako uhel, ale to vůbec nevadí, aspoň mám co zlepšovat. Berte to tak, že tenhle ten test je z portálu Svět pro ženy. To, co vám vyšlo, nemusí být pravda, takže žádný zhroucení, prosím, ať se nekoná. Já vám moc krát děkuju, že jste se dneska dívali na video. Berte tohleto video s nadhledem. Já jsem chtěla použít trošku sarkazmu a ironie, abyste viděli, že taky dokážu mít černou duši, teda podle toho testu šedou duši. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, do komentářů mi napište, kolik vám vyšlo bodíků a koho mám vlastně tady ze sledujících, jestli máte duhovou duši a nebo černokrypťáckou. Moc krát vám děkuju a budu se na vás těšit zase zítra u dalšího videa. Tak ahoj! Easy zmiz!